Co je to průkaz energetické náročnosti budovy? Jedná se o průkaz, který dokládá, že určitá budova splňuje na ní požadavky kladené. Jsme bydlení na doporučení a pomáháme lidem bydlet a porozumět realitnímu trhu. PNB. To je obvykle používaná zkratka pro průkaz energetické náročnosti budovy. Novému zájemci o koupi nebo pronájem nemovitosti umožní odvodit si přibližné roční náklady na spotřebu energie. Je to podobné, jako jsou tyto štítky na spotřebičích, jako je myčka nebo pračka. Vyhotovení energetického štítku je povinností každého majitele budovy, a to již v okamžiku, kdy má záměr tuto nemovitost buď pronajmout nebo prodat. Energetická náročnost budovy musí být uvedena již při samotné inzerci nemovitosti. Průkaz předává prodávající nejdéle při podpisu kupní nebo nájemní smlouvy. Je dobré tuto skutečnost uvést do předávacího protokolu. A pozor, energetický štítek se nevystavuje pro samostatné bytové jednotky. A tam platí energetický štítek pro celou budovu. A ten nejčastěji získáte u příslušného SVJ. A jakých nemovitostí se to týká a jakých ne? Seznam těchto nemovitostí najdete v našem podrobném článku. Odkaz je dole pod videem. Chystáte se prodat nebo pronajmout svoji nemovitost a nevíte si rady s energetickým štítkem? Nevadí. Kontaktujte nás, rádi vám pomůžeme. Jmenuji se Marek Izera a jsem z Bydlení na doporučení. Aby vám neuteklo další naše video, nezapomeňte se registrovat k jejich odběru. Těším se na viděnou.